Kateřina Vaňková porazila Rakušánku Nicole Rotmanovou v dlouhé bitvě po setech 4-6, 7-5 a 4-6, tak jak se to rodilo, ta výhra po 2 hodinách a 19 minutách? No, bylo to dneska komplikovaný. No, první set jsem nějak zvládla, celkem jsem se držela to, co jsem chtěla hrát, takže tak nějak aktivní hrou dělat body. No, bohužel v druhém setu, tam jsem měla 2-1 výhoda, dala jsem debla a tam si myslím, že trošku najednou ona zase nějaký to trošku psychicky posilnilo a byla zpátky v zápasu trošku tak nějak bojovnějc a nějak mi přišla pak víc kousla od tohohle stavu. Naopak já jsem pak za stavu 3-3 tam při schodě jsem tam měla úplně nahraný forehand metr od sítě, který jsem zkazila 3-4, pak jsem nad tím přemýšlela strašně dlouhou dobu 3-5 a pak naopak díky tomu jsem se pak uvolnila, jak to šlo rychle v opačnou stranu, tak 5-5 a pak jsem trošku tam zkouzla ke konci druhého setu a trošku mi tak nějak jsem si hejbla, křuplo mi v kyčli, takže tam jsem se bála, co bude dál, ale naštěstí jsem se pak teda obírala jsem se tak spíš mou kyčlí než soupeřkou v tom třetím setu a paradoxně si myslím, že mi to i pomohlo, protože jsem se nezabývala tím, co kazím, co mi jde, co mi nejde, ale jenom jsem prostě chtěla ten míč dostat na druhou stranu, takže možná to nebylo moc koukatelný, ale ve finále to vedlo k vítězství. No. Pro vás Nicole Rotmanová nebyla úplně neznámá soupeřka, hráli jste spolu na turnaji v Graci, tak vzpomněla jste si na ní, mohla jste se něčeho vyvarovat třeba, když jste věděla, jak bude hrát? No, hned mě to samozřejmě napadlo, hned jak jsem viděla Pavouka, a tak jako úplně nadšená jsem z toho popravdě nebyla, ale zase na druhou stranu jsem jí porazila celkem jasně, tam moc v tom zápase ani neměla šanci a věděla jsem trošku, co jí víc vadí, méně vadí, věděla jsem, co od ní čekat, takže v tomhle případě mi to pomohlo, než jí poznávat během prvního setu, tak jsem už měla celkem jakoby jasně, jsem si řekla, co chci hrát. Jak se cítíte teda tady na Live Sport Prague Open? No, já jsem se sem strašně těšila, protože to je klub, kde já jsem začínala s tenisem, brácha tady začínal s tenisem, do dneška jsem tam si chodím zahrát, takže jako jednoznačně jsem tady ten turnaj chtěla hrát a no, chtěla bych samozřejmě dojít co nejdál. No. Je vám jedno, jestli budete hrát proti Češce nebo nějaké zahraniční soupeřce? No, už to neřeším. Jako dřív možná mi bylo příjemnější třeba hrát proti cizinkám, ale dnešní době už to neřeším, je mi to jedno celkem, kdo stojí na druhé straně. Dobře, tak.